myslím si, že lidi, neříkám, že všichni, ale drtivá většina prostě chtějí mít takový to slovo. Že chtějí mít to právo a to slovo, jakože... V něčem aspoň. Jo. Že třeba se jim nedaří, nevím, ve škole nebo v životě a tak. A teď si jednou, tak a teď mám to právo a budete mi říkat takhle, protože já mám to právo. A jako cítí se asi trošku, jakože jsou trošku autoritativnější, víš. Asi se tím jako něco také dodávají. Jakože mě je celkově LGBT komunita jedno, co se dělají. Jo, jakože když člověk neprotlačuje úplně do ksichtu, mě je to úplně jedno. Jakože kdyby mi můj nejlepší kamarád řekl, že je gay, a možná, co jako? Jo, jasně, jako beru homosexuály a beru jo, úplně jedno. Ale jsou pak extrémy, no, co ti prostě to protlačují hrozně a furt chtějí něco jakože navíc přitom, čím méně by se o tom mluvilo, tím méně by jako asi... A tím možná víc by lidi respektovali. Jo, mně jsou úplně jedno, jakože asi dělají fakt, co chtějí. Když vidím 2 lesbičky spolu, tak mě to je jedno. Tak mě to vůbec nic neevokuje. Jako vůbec homosexuální. Ale když pak vidím jako třeba ten Pride, kdy jdou jako v těch oblečtích a tak, už takový, ty to už si říká, hej, tu už asi není úplně jako za dveře.